Čau, lidi, to jsem zase já, Inka Sandibadínka. Takže jsme teda u dalšího Minecraft videa a dělala jsem doslova malinka to věciček mimo kameru. Šla jsem ještě jednou kopat do mých dolů a našla jsem Abandoned Mineshaft, já nevím, znovu říkám v češtině, prostě asi všichni víte, o čem mluvím. A našla jsem tam dva spawnery, což bylo super. Nevím, jestli jsem to natáčela, mám takový pocit, že jsem to nenatáčela, ale ukážu vám to dveře. Potom jsem se teda rozhodla postavit takovou minkatou věc pro ovce. To jsem teda natáčela, to mám teď běží, nevím, co tam běží, něco na tom běží, mezi ním se já tady povídám, takže jo, tohle to jsem postavila, nejspíš už to teď bude pomalinku končit, protože to trvalo chvilinku, takže jo, tam teda, tohle jsem postavila. Takže jsem zpátky ve hře. Něco jsem zapomněla říct, to mi šlo, teďka se jeho přiběhnu přes obrazovku, ale rozhodla jsem se, že v této epizodě půjdeme do Netheru, takže mám 15 obsidian, protože jo. Takže tohle se necháme teď mezi tím bejt, položím si je takhle sem, tu vodu si nechám. A jo, takže naše lišky jsou pořád takhle tajlec krásně. Tady je ta věcička malinkou, kterou jsem vytvořila pro ovce. A jsou všechny zelený, protože potřebuji dostat zelenou... přemýšlím furt v angličtině. Green wall, prostě potřebuju. na něco, takže proto jsou zelený. A vylezu nahoru, nebudu tam běhat, ale našla jsem teda dva spawnery poměrně blízko sebe v té ztrácený mineshaft věci. Jeden je tamhle, jak je ta věc, a druhý je tamhle. Dneska necháme tuhle věc bejt, protože je velice komplikovaná a nechci se mě s ní dneska zabývat. Ale půjdem teda do toho Netheru, ale musíme si postavit, kde chcem, aby to bylo. A tady by to možná i šlo, tady, takhle, tady je takový hezký místo, tady bychom to mohli udělat, tak jo, uděláme si proto tady místo a vrátím se k tomu, kde bude místo toho. Tak jo, udělali jsme si tady takovouhle hezkou divnou, věc, nevím pořádně, jak to tady kolem udělat, asi to necháme takhle, možná tady, že bychom udělali ještě tohle. Jo, to by šlo, necháme to tak lens. Do prčici, já jsem si to nechala, proč jsem si to dala nahoru, když jsem věděla, že hnedka s tím chci dělat teď kost. Nádhera. Vím, že je větší, než je potřeba, ale já jsem ho chtěla větší, než je potřeba. Ne, to jsem nechala. Už úplně blázním. Takže... takhle to tady hezky budeme mít, to se mě líbí, tak já jsem si to přesně představovala. A teď se půjdem ozbrojit, dáme si, použijem všechny diamanty na sebe, protože tam budeme lehce chcípnout teď tím novým updatem. A budem doufat pro všechno nejlepší, protože já chci sehnat glowstone. Vím, není to něco, co normálně lidi chtějí sehnat, ale chci sehnat z této cesty glowstone. To je jediné, co mě momentálně zajímá, takže se k vám vrátím, až budu ozbrojená prostě na těch mých diamantů. Ok, takže jsme plně ozbrojení, což je vždycky super. Máme náš shield, máme teda jenom diamond pickaxe, neměla jsem dost diamantů i na meč. Jdeme teda do Netheru, ještě si tady vyndám tohle sto. Tyhle dvě teď konce nepotřebuju, ale vyndáme si takhle. Jdeme! Dobře, nemáme dobrý spawn, ale nikoho tady u sebe nemáme. Boží spawn. WTF? To si děláte ze mě srandu. Tak... ne.
Já chci jenom glowstone, prosím. A rychle dolů. Rychle dolů, rychle dolů, rychle dolů, rychle dolů. Tak jo. Asi nechcípnem, což je dobrý. Nechci chcípnout v nedru. A jdeme zpátky. Zatím máme všechno, co jsme chtěli. A chtěla jsem glowstone proto, protože si chci tady to celé jako osvětlit, jak tady mám také torčky, ale nechci to dělat torčkama, protože vypadají špatně. Takže to teď konc udělám. Mám tady i tohle, takže uvidím se s váma, až to udělám. Že jsem zpátky. Asi jste před sekundou viděli, jak mě tamhle ten creeper málem vyděsil úplně až k smrti. Já jsem ho vůbec nečekala. Kdyby to bylo zombie, tak jako nic, ale creeper by mě to zase celý vybuchnul, co jsem teď udělala. Jak si všimnete, jsou všude zelený koberce. To je můj pokus o osvětlení téhle hory. Dala jsem to jakž tak všude, dokud mě nevyděsil ten creeper. Ještě bych to teda potom chtěla dát někam dál sem až, ale to nechám dneska už asi bejt. Ten creeper zmizel. Super. byla jsem ještě párkrát v nedru. Já jsem si myslela, že se to v Češi takhle jmenuje. Já to prostě znám jako nedr. A jako nic jinam. Dostala jsem tu chvíc glowstone per tohle. Takže jo. Potřebovala jsem teda mnohem víc jak se tomu říká? Hlíny. Trochu víc hlíny jsem potřebovala, ale to bylo v pohodě, protože jsem v Česce měla tunu hlíny. A udělala jsem si tady takovej tonenston, takový obydlí tady, kam si potom budu moct dávat jako věci, ale chtěla jsem ještě tady takhle. A nebo možná ne. Počkej, tam bylo zlato, to je jedno, ne, nezajímá, zlato je zbytečný. A tady teda budem tak jako žít. Šla jsem sem a postavila jsem tam. Matematika rozdrobavý dostala víc, lítá gaz. A dneska teda nepůjdeme tam, ale určitě bych chtěla, za první ještě já to dřevo, a druhý samozřejmě Blaze vrát. Zase tím zase, já si říkám. Já vím, že vám, já to nevím v češtině, prostě Nether Fortress. Thank you.
to vím. Trvalo mě to docela dlouho sehnat všechno tohle sto. Trošku jsem zdemlovala tam věc. A nevěděla jsem, že ty piglini můžou otevírat dveře, tak proto tady je tohle, protože mě sem chodili. A já jsem na poprvé zapomněla, že můžou mě zabít. Protože když se mě sem poprvé vešel, tak mě nic nedělal. A nevěděla jsem proč, to jste viděli před sekundou v tom timelapsu. Nevěděla jsem, proč nic nedělá a myslela jsem, že jako je v pohodě, že mě nezabijou. A potom jsem přišel druhej a ten mě zabil. Nebo nezabil, to ne. Já jsem blbá, já jsem zapomněla, že potřebujeme papír na knihu. Takže teď máme knihu. Na chvíli jsem byla, proč to nefunguje? Baně došlo. Kniha. To jsem nechtěla uzík. Tak jo. Pro teď máme teda všechno, můžu už spát, můžu. Už nám nebude pršet. A půjdeme teda navštívit naše villagery. Vezmeme našeho kozlíka. Ťapiti, ťapiti. Ťapiti, ťap. Tak. O můj bože, promiň kozlíku. Malem jsem ho zabila. Už jsme konečně v naší vesnici a teď jsem tady máme. Počkat, kam si tě zavřem? Tady je další kozlík, zavřeme se ti k tomuhle kozlíkovi, jo? 18, potřebuji 18, takže asi to není dost. To je jedno, no tak nepotřebujeme celý. Já jenom chci silk touch momentálně, to je jediný, co mě zajímá. Jenom chci silk touch a dosáhnu šlo, že jsem si vzala málo tohohle. Měla jsem si vzít všechno, co mám. Tak jo, tak konečně to můžem vytvořit. Nebo ne? Já mám tu knihu. Kde jsem sehnala 10 knih? A kde je ta jedna, co jsem vytvořila? Jsem se asi zbláznila. No tak to je jedno. Tak máme enchanting table. Prozatím bych ho prostě dala někam náhodně, kam na něj můžem. Třeba tady dozadu za tohle, protože zatím nebudu proto nic stavět speciálního. Prostě si ho sem náhodně dáme. Uděláme raz, dva, tři, raz, dva, tři. Raz, dva, tři a třeba jedna, no. Jo, počkej, to musíme lapis si vzít taky. Tak jo, tak, když teda tohle máme, já bych hrozně moc chtěla dál enchantovat a pokusit se najít silk touch, protože chci něco dělat se silk touch a dokud nemám silk touch, tak to nemůžu udělat. Ale prozatím bychom asi mohli do nedru zabít pár věcí, dostat víc dřeva, možná nějaký blazy zabít, uvidíme. Prozatím si odložím všechny tyhle věci, to by mělo být dobrý a půjdeme teda do nedru, něco si zabijeme, nějaký blazy, nějaký další věci, sežneme si trochu dřeva a uvidíme, třeba potom budu mít víc levelů, villagery, blablabla, sice bych jako mohla ještě dál prodávat, ale já se nechce, že jdem do nedru.
jsme tady zas. teď vám hrálo všechno, co jsem udělala. A jsme teda tady, kde konečně mě to ukázalo Silk Touch. Což jste viděli, jak jsem to zjistila. Pro ní jsem tam omylem dala dodlagu a ježišmarja Silk Touch. Tak jsem si koukala, mám tohle Silk Touch, mělo. A zkusila jsem tohle, mělo to taky Silk Touch. Tak jsem si říkala, dobře, pikexky jsou stejný. Tam by se to nemělo měnit, co tam potom bude. Tak si vytvořím diamondovou, abych měla jako svoji Silk Touch Diamond. A ona to nemá. A já se teď hrozně moc chci. Takže asi budu muset bohužel udělat tohle na Silk Touch. Hrozně moc se mě to nechce, ale tak jako lepší než vůbec žádný Silk Touch. A taky docela přemýšlím, že si to dám na tohle, protože chci houby. Dostat houby. A myslím si, že houby potřebuji hou. A to bude nejlepší takhle. Tak nevím. Nerozhodla jsem se ještě, ale hrozně moc chci dneska na tom začít udělat. Takže asi si to dám na tu hou. A prostě ji budu opravovat a opravovat a opravovat, aby mě neumřela. Takže nevím, co jiného s ním dělat. To je dobrá. Ta se mi líbí. Já nemůžu říct, že jsem právě enchantovala. Ježišmarja. Jak to musím udělat, musela jsem tamhle ještě vykopat a udělat takhle přímý světlo. Je to hrozně komplikovaný, ale konečně to mám. Takže já teď tady budu chvíli si pěstovat, teď jsem chtěla říct okurky. Houby. A uvidím se s váma, až budu mít zhruba dostatek. A můžem konečně začít stavět můj mega base. Nebo nevím, jestli bude mega, bude to prostě můj base permanentní. Tak jsem teda zpátky. Mám pocit, že toho mám víc, než potřebuju. Přemýšlím, jestli si ještě vemu brown mushrooms, ale asi ne. Takže jsem si vzala až moc těch. A to jsem je hledala hrozně dlouho dobu. Pořád jsem si říkala, to nebude dost. Potřebuju víc. Nepotřebuju víc. No nic, takhle teda opustíme. A pak se sem někdy zase vrátíme, až budeme potřebovat houbičky. Nějakým zázrakem máme den a ne noc. Což se nám vždycky hodí. Akorát teda mě štve, že nemáme moc těch. Možná budu potřebovat víc než tohohle. Ale tak co se dá dělat, no. Dobře. Já si to musím jít navrhnout, jak to chci. Nejspíš si tam udělám spoustu věcí z mojí zelený, jak se řekne wool v češtině? Já jsem se zase zblázně, jak se řekne wool v češtině? No do prčic, proč máš jinou barvu než ty ostatní? Z nich, jak se to říká, wool, vlna, úplně stejně se to říká, já jsem blázen. Protože mám docela dost zelený tento nonci. Měla bych je asi nakrmit, ale nemám nikon s čím. Tak jo. Jdem teda na dlouhou přestávku mezi tím, co já budu vymýšlet, jak tohle postavit.
vážně. A udělala jsem toho hrozně moc. Postavila jsem, jak jste viděli, celou tamhle tu houbu a já jsem trošičku zapomněla kliknout natáčet. A postavila jsem ji a potom jsem si vzpomněla, ježišmarie, já jsem nenatáčela. Nebo já jsem si nespomněla, já jsem si všimla, že to nenatáčím. A dopadlo to takhle. Takže viděli jste jenom to, co jste viděli. Jednou jsem umřela a to tak, že jsem spadla z výšky, protože jsem neuměla na těch bambusových věcech, na těle těch scaffolding. Já jsem s tím neuměla, takže jsem z toho spadla. Ale jinak se nám to docela povedlo. Došlo nám teda jídlo, takže tady žereme tyhle ty věcičky. A jo, máme tamhle teda domeček nový. Tady jsem zasadila bambus, protože jsem myslela, že budu mít málo věcí a budu potřebovat ještě více, ale nakonec mě vystačil jich jenom pár, těch scaffolding. Tak, jsme teda tady, udělala jsem si takový vchod tady. Nevím, jestli takhle zůstane, protože se mě popravdě moc nelíbí. Chtěla jsem jako udělat takovou pidi houbu, akorát bez spodku, ale nějak, nevím, uvidíme. Tamhle naše ohromná kvádrovitá houba, nepovedl se mě moc spodek. Chtěla jsem dělat, že takový ten jako velký spodek, jak je takhle a potom houba. Jo. Moc se mě to nepovedlo, ale líp mě to nešlo udělat. A máme tady takový průchod, kde já bych potom chtěla, aby to jako pokračovalo, že tady se třeba odbočí a půjde se do další houby a tak dále. A všechny ty houby budou mít jako jiný místnosti a tak. Ta houba je moje postel a takový malinkatý skladiště pro teď. Tam je nějak. Já jsem myslela, že tam je modrá ovce. To není modrá ovce, to je normální ovce. Takže jo, tohle je můj tak nějak plán. A vy jste to teda viděli, jak to tam teďkonc nahoře vypadá. Nevím, jestli jsem tam něco přidávala. Já jsem teďkonc několik dní nehrála. Ale jo, přidala jsem sem ještě tyhle ty krystalky. Jsem si se sbírala s mojí s mojí Silk Touch. Moji nějakou dobrou Silk Touch, a to jsem zapomněla, že jí mám takovou dobrou. Takže jo, tohle je pro teď můj pokoj. Budu ho samozřejmě víc vyzdobovat, nechci ho nechat takhle, chci ho ještě tady jako trošku prodloužit. Prostě udělat hezčí, ale prozatím je takovejhle. Jsem si uklidila všechno tohle, co jsem ještě získala. Tohle z toho mě moc nezbylo a myslím, jo, tady mě zbylo tak jenom trošičku, to si sem vrátím. A jsem ani nic nedala, takže z tohohle mě malilinka to zbylo, ale jo, použila jsem hrozně moc toho, ale musela jsem hrozně dlouho dělat. Hrozně dlouho, tohle trvalo neskutečně moc dlouho, ale bylo to strašný. Ale stalo za to, máme to takhle. A já už pro tenhle díl nemám nic naplánovaného, takže doufám, že se vám tenhle díl líbil. Pokud ano, dejte like, po případě aj odběr a uvidím se s váma u dalšího dílu někdy příště. Takže ahoj!